Aha, tak to já jako tím, že nejsem jako to. A urobili si to, podle mě to bych mohlo. Tak, jestli mám to jít, protože jestli na stroj, abychom mohli udělat dobře, tak jako ty 9 tak třeba mohli udělat 6-7 mohli ze 2 metrů. Ano, přes stolku. No a tam ty starky třeba 8 a vejš, nebo aspoň takhle by měli šanci. 6-7 metr a hned by tady bylo zase nebo nevím, proč se tady tady ty teda nějaký do mladých taky není moc, tady taky není moc. Jo, ale když byla chtěli nějaký 40, ale to tam jako se nebude, v podstatě ty no, jo, přijde zpravit, to mě nerozdělají prostě, aby tím taky stávu, to tam jsou tak tady stát, Das war fehlerfrei, 71,77.